Marcela Hájka znám od vysoké školy. Vždycky to byl člověk, který nemyslel jenom na sebe, ale myslel i na to, co se děje kolem něj. Jestli se tomu dá říkat homopolitikus, tak byl homopolitikus už od vysoké školy. Čeho si na něm vážím, je to, že to, co si vymyslel, nebo takový pocit, který měl, si odzkoušeli v praxi. Má zkušenosti ze světa, zkušenosti, které nenabývaly jenom v rámci obyčejného cestování, ale i v rámci práce a v rámci služby v ozbrojených silách, v teritoriích, která nebyla úplně jednoduchá. Do dneška si myslím, že zahraniční politika je téma, které ho eminentně zajímá, ale na druhé straně, jak jsem si mohl ověřit i v praxi, i lokální politika a problémy denního života jsou to, na co se teď zaměřuje. A myslím si, že je schopen dát svým voličům představu o tom, jak by měla Česká republika vypadat v budoucnu.